Tak dobrý den, já prosím jeden chicken burger jenom. Něco dalšího? To bude všechno, děkuju. Tak poprosím na další okénko, 39. To je paráda, krása. To mi ale krásně svítí žárovky. No? Palmy. Nádhera. Proč je takový vedro prostě? Spojím mám tebe. Jo, mořský vánek. Miluju. Celý týden pršet zase? To je výborný, fakt, že jo, ty vole. I taky si to umím udělat hezký. Yes, jedna mušle, nice. Druhá mušle, jo, víc než u moře jich tady je. Ahojky, tady máme dneska úplně sluníčko, koukej. Mořičko za náma, můžeš vidět. Je tady úplně božský, co ty? No, za chvíli půjdeme na kafíčko a je tady fakt to úžasný úplně. No, tak jo, tak ahojky, papa. Je, ahoj zlato, tady dneska úplně parádička, tady je krásně teplíčko, fakt bomba, úplně léto přichází prostě. Hele, zrovna akorát si tady dávám limču, takže úplně parádička, úplně paráda. Tak jo, tak si tam užij to moře, mějte tam hezký, já si tady užiju to léto, ono, jako sice moře, ale tady když u nás to máme i takhle krásný taky, tak viď, jako nepotřebuju úplně k moři, tak se mě hezky a papa. Víš, co to je fakt nechutný, jsem si říkal, že příchutí léto přichází, nebude úplně to ono. Já jsem spocený, Ježíši Kriste, to je fakt strašný tady. Dobrý den, máte vybráno. Dobrý den, jo, vydržte mi chvilinku. Dobrý den. Tak dobrý den, já vás poprosím 39.
přiblíž. Dobrý, to stačí. Pojď malinko. Ejme, já nevím, jestli to natáčí. Nenatáčí. A ty jsem to zmáčkala. Zapla to? Už jsem to zapla. Tak já se namočím teda.